Pro mě je důležité dávat dohromady lidi, protože patříme k sobě a protože církev je společenství. Já jsem reprezentantem církve, služebníkem církve, tak co by to bylo za církev, kdyby tam bylo jako množství nějakých individuí a vůbec by se to nepropojovalo. No a je jasné, že jsme každý jiný. Takže s tou rozmanitostí pracuji, chci pracovat a pokud mluvím o stavění mostů, tak jsou to mosty mezi lidmi především a to znamená, že lidé stojí na různých březích, to znamená, že jsou různí, takže je to asi můj denní chléb. Doposud jsem nebyl osočen z toho, že by to bylo naivní stavět mosty. Já to říkám preventivně sám, protože si myslím, že tam je velké nebezpečí, že se z toho může stát klišé, protože odpuštění není co jsme si, to jsme si a stejně tak vlastně sjednocení lidí nebo jejich propojení není rozhodně jaké zglajšaltování nebo prostě setření těch rozdílů. Já nějak postupně o tom přemýšlím a asi to ve mně nějak roste. Já jsem si uvědomil při jednom projevu papeže Lva takovou určitou věc, která mě velmi poučila, kterou teď jako si na ní dávám pozor a dokonce jsme s papežem Lvem o tom mluvili. A to je to, že on, když mluvil k římské kurii před Vánocemi v roce 25, tak jim říkal, že je potřeba sjednocovat, ale také oceňovat rozdíly. A to jsem si uvědomil, že musím taky říkat a žít, že prostě je tady fakt, že jsme různí a že nemůžeme být Petr jako Pavel nebo prostě všichni nějak veprostřed. Já mohu být veprostřed, protože jsem jeden a chci tam být. Ale kdyby všichni měli být veprostřed, tak to prostě nejde, to je nereálné. Ti lidé jsou nějak v prostoru, když si vezmeme nějaký ten pravolevý nebo předozadní prostor a prostě setkáváme se spolu a to znamená, že když se setkáváme, tak jsme každý na jiném místě. To znamená, že musíme být jiní a ocenit tu jinakost jako bohatství, tak je vlastně nesmírně důležité. A to děkuju papeži Lvovi, že na tuhle větu mě přivedl, protože on také usiluje o jednotu, nebo řekněme o nějakou svornost, o mír, ale ten mír a svornost a pokoj musí být v různosti. Záleží na tom, jak se na to díváme, protože buď jako já s jinými lidmi jsem v nějakých vztazích, čili buduji k nim nějaké mosty a pak samozřejmě musím vědět, kam ten most má vést, protože není nic horšího, než když most vede nikam, nebo špatně. Je hezké třeba, že ten avignonský most, který končí v půlce řeky, ale to je celkem most, který je raritou a neplní svoji funkci. A musí spojovat břehy na nějakém místě, abychom se prostě potkali. A to znamená, že přijmu tu pozici toho druhého člověka, to, kde on je doma, kde je jeho místo. A druhá věc je, jak třeba zase lidi vidí mě, nebo jak se vidí mezi sebou, protože já je nemůžu postrkovat jako figurky na šachovnicích, ale musím ctít to, kde oni stojí, protože někdy je to třeba výsledek jejich nečinnosti a lenosti a neochoty se sebou pracovat a někdy to může být naopak výsledek jejich jako velikého rozvoje a můžou stát téměř na podobném místě, které mně přijde třeba nevhodné nebo nedostatečné, ale musím taky vidět ty motivy, které jsou zatím. Takže já myslím, že to chce velkorysost a nějakou ochotu se jako zahledět do toho druhého člověka a ne do sebe. Tak je tam nějaký společný jmenovatel, prostě musíme se mít rádi. To prostě jinak nepůjde, pokud se nebudeme mít rádi a neváhal bych tady použít to silné slovo láska, protože Ježíš nám dal přikázání lásky. A to, že to přikázal, tak za A nás vybavil nějakou cností, které říkáme teologální nebo božská, to je ctnost
lásky, čili vlastně vložil do nás milost, že jsme té lásky schopni a potom teda nám dal přikázání, to znamená, jestliže může přikázat lásku, tak je něčím základním, něčím potřebným, něčím, bez čeho to prostě nejde. No a když se máme rádi, tak prostě máme na zřeteli ne dobro svoje, ale dobro druhého člověka a dobro celku, které není součtem těch individuálních dober, ale je to něco navíc, bych řekl. Taky se přece mluví o obecném dobru. A jako pastýř tak musí mít zájem na obecném dobru církve, to znamená na té přidané hodnotě toho, že tam je to my církve, ale také na dobru každého člověka, který přichází z různých směrů, klopítá, sedí u cesty, nebo se otočí zády, má nejrůznější jako emoce a postoje a vlastně to shromažďování toho pastýře je vlastně lákání těch ovcí na něco dobrého, na nějakou dobrou pastvu a ta pastva musí být pravdivá, nemůže to být něco, z čeho se člověku udělá zlé nakonec. Takže ta jednota je asi záležitostí nějaké velkého úsilí, ale každá ovce zůstane sama sebou a jako, abychom byli nějak dohromady, to neznamená, že budeme všichni stejní, terakotová armáda nebo prostě nějaký cínoví vojáčci. Zkrátka je to ta jednota v rozmanitosti. Apoštol Pavel udělal obrovskou věc, že se stal apoštolem národů a to byly nejrůznější osudy nejrůznějších lidí, o některých čteme v jeho dopisech nebo ve skutcích apoštolů a taky ale vlastně byl apoštolem národů ve smyslu těch kultur různých. A my to tak řekneme, že to je antický svět, ale to bylo prostě kaleidoskop nejrůznějších náboženství, nejrůznějších kultur, nejrůznějších zvyků. A on všem hlásal evangelium. Někde ho přijali, někde z něho udělali Boha, protože říkají, že on bude teda některým z těch božstev spolu se svým spolupracovníkem, tak si je i pojmenovali po těch antických božstvech a začali se jim klanit. Někde se mu vysmáli, někde ho zbičovali, někde po něm házeli kamení a on stále hlásal téhož Krista. A v jednom ze svých dopisů říká, pro všechny jsem se stal vším, abych stůj, co stůj, zachránil alespoň některé. Takže já si myslím, že to je vlastně apoštol jednoty v rozmanitosti. No, že přišel potom o hlavu nakonec, to už je úděl svědků. Děkuji vám, že se díváte na tato videa. Budu rád, když je budete lajkovat, komentovat, když se přihlásíte k odběru a když třeba nám dáte i námět na to, co bychom měli pro vás natočit. Jsme tu pro vás, buďte s námi.